Pozor, hlášení s odpožděním vlaku. Vlak LE číslo 412, dopravce Leo Express ze stanice Prahu Úzly s příjezdem ve 12 hodin 28 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train LE number 412, operated by Leo Express from Prahu to Lublin, arriving at 12:28, is delayed by 14 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 19058, linky S88, dopravce České dráhy ze stanice Dobříš, příjezdem ve 12 hodin 34 minut, bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak LE číslo 1259, dopravce Leo Express do stanice Prešov s odjezdem ve 13:00, bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The train LE number 1259, operated by Leo Express, Tiparovice, Lovné nádraží, Olomouc, Lovné nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, Ostrava, Lovné nádraží, Kolín, Český Těšík, také Prešov, departing at 1300, is delayed by 40 minutes. The delay may change. Vlak LE číslo 1259, dopravce Leo Express do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Český Těšín a Prešov s odjezdem ve 13:00 je přistaven na stupišti číslo 1B. Prosím pozor, v úseku Ostrava hlavní nádraží a Český Těšín je zavedena náhradní doprava. Sledujeme informace dopravce. The train LE number 1259, operated by Leo Express, Tiparovice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, Ostrava, Hlavní nádraží, Kolín, Český Těšík, and Prešov, departing at 1300, is ready at platform number 1B. Vlak LG číslo 1048, dopravce RegioJet ze stanice Bratislava, hlavná stanice, příjezdem 16 hodin 37 minut, bude po 35 minut opuštěn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please, delay announcement.